Strana 41, cvičení 2, přečteme si zadání. Podle nákresu a zápisu rozhodněte, ve kterém případě dosáhneme při rýsování kolmice větší přesnosti. Správnou možnost označte křížkem. Tak tady jsou tři nějaké možnosti vidím, že úsečka AB 4 cm stejně jako CD a EF, takže se tady hledá kolmice u úplně stejných úseček, ale tady se hledá pomocí kružnic, které mají poloměry 22 mm, což jsou 2 cm 2 mm, což je méně než 3 cm a je to je méně než 4 cm. No a když to tak prohlížím, tak tady je to hodně blízko u sebe, a trefit se semhle sem pravítkem a přesně propojit ty dva průsečíky, to je daleko obtížnější než u těch větších a než u těch největších. Takže pokud bych se měl tady mezi těmi dvěma výroky rozhodnout, při rýsování budeme raději volit větší poloměr kružnic, při rýsování budeme raději volit menší poloměr kružnic. Já bych byl pro ty větší poloměry, ale nesmí se to zase přehnat. Tak, zkusíme to. Ano, takže je to správně. Takže až budete uh, rýsovat kolmici k nějaké úsečce, raději ty poloměry volte trošku větší, než je ta polovina.